tímto začínají naše přípravy na dnešní skoro. Začnu mě tady mázat do nějakého lana. Co ty měl, Luzíno? Hezký. Dobrý to bylo, jo? Jo. A už skáčeme v noci. Skáčeme v noci. Bylo natočené. Děti moje vám, vás všechno doma rád. Mně se zdálo hrozně dlouhý. Jo. Skáču i v noci. Hurá! Aplauz! Pocity po skoku! Super! Akorát jsem skočil málo do dálky, tak jsem fakt letěl volnej pat a fakt mě to za ty nohy vzal. Ale úplně jsem si to nejvyslušil, fakt to byla bomba. Jako nesvič si na jeho, svič si na... Ježiši. Můžu podržet? Ne, ne. Akorát stojím správně, nejsem půl sloupu nebo něco, jo? 3, 2, 1, jump! What you mean? Tohle paráda. Tyjo, tohle bylo 10x lepší, než jsem zasvědla. Že jo. Ale byl jsem posraný všechno. Jo, tak já ti to odpočítám, jo? Můžeme, jo? 3, 2, 1, jump! Jste se ještě cvakli nakonec, jo? Učení asi, jak jste se převrátili, než říkám, děcko, co to bylo? Čarka, to ti slyšíte. A pak najednou, já říkám, aha, už vím, co to bylo, to bylo to lehko. A vy jste ani nedutali, jak jste se převrátili? No tak co, jste byli potí. Měli toho dost. Já bych ječela na tak, to nejde ani plavat. Já bych ječela, ječela. Jo, a teďka koukej, jo. V tomhle tom, kde bych měl plavat, no, tak bych šel ke dnu normálně. To nešlo ani v tom. Tady to povolte ty ventile, otočte to, vypuste z toho vodu. Já povím to, že kvůli těm chlapcům jsem si už ani nemohla skočit pod mě. Moc se
jsem se těšila, ale už jsem se neskončila. Je to fakt super, to můžu potvrdit. To nejlepší, to je štěstí a zdraví. Hlavně to zdraví, ať se to užívej. Ježišmarja. Když jsme ještě mohli odeřit, ne? Když jsme tady, tak všichni. Prosím tě, jsi v konale, taky v počem. Děkuju. On nepije. Tak si pane nejlepší, hodně štěstí, zdraví. A hlavně, a hlavně, jo, hlavně těch dobrých skoků. Tak se nedotáčej na nás. Tak adrenalin junkies. No!